Co jste měli dnes jak snídaní? Já jsem měla puťový koláč. Já jsem měla kafe. Tak kdybychom to dali dohromady, tak máme regulární snídaní. Jo. Co si obvykle dáváte v kavárně? Pivo. Víno. Jaká je vaše oblíbená káva? Z té dobrý Trafice, to mají nejlepší. Ta Peru, nějaká. Peru. Mám ráda Mexiko, ale my děláme u nás doma ještě lepší. Rádi malujete? Ale já maluju špatně, ale ráda. Rádi kreslíte? Ne. Já jo, moc. Co máte za rozdělenou práci? Já teď mám asi 6 bílých pláten. Byly ve slavě v Lidlu. Já teďka dopisuju hru, která se jmenuje Víme první. Prostě začali tvořit, jako psát, proč začala hrát. Já jsem totiž původně chtěla být herečka, no a pak jsem začala psát. Jak jste se dozvěděli o festivalu Kavárny naživo? Přes na mýho kamaráda, takový fešák, jmenuje se Jakub Stejskal. Na co bych se vás měl zeptat? Jak se mám třeba? Jak se máte? Dobře. Mě nesnáším tuhle otázku. Měl by se zeptat, jakou otázku nesnáším a je to, jak se máš. To je totiž těžký odpovědět. No. Většinou lidi říkají špatně nebo dobře a to je hrozně nekonkrétní. To je jedno se vždycky tak lžeš, že jo, odpovědět. Já právě nechci lhát, no. Nerada lžu. Co je váš největší úspěch? To, že mám takový dobrý kamarády, inteligentní. Áďa, Jakub Stejska, bo můj táta je taky dobrý. Kdo se vidíte za 10 let? Já doufám, že nebudu mít kníra a budu mít tu jachtu na Mákáči a budu mít 3 český lvy. Já budu mít tu nebolovku za Mírno. Vidím se možná tady někde v kavárně. Já taky, vedle Ádi. A bylo by fajn, kdyby tam třeba Jakub Stejskal. To by bylo bezvad. Jaká je vaše nejoblíbenější kavárna? Duende. Sedmé nebe, krásné ztráty a Řetězové. Jaký si myslíte, že jsou taktiky balení mužů v kavárně? Tak si můžu třeba hrát s prázdnou skleničkou a po někom takhle pokukovat. Jak vás ten muž zbalil v té kavárně? Musí nade mnou vyhrát v šachách. Mám ráda, když je chytřejší než já, takže je to těžký najít takovýho kuka, ale občas se poštěstí. A neznáte nějakýho takovýho? Teď mě zrovna se napadá, ale... Mě napadá klad Jakub Stejskal. No to je no, ale každopádně... Já mám ráda to kluky, co neumějí moc česky, protože se neukáže, že jsou třeba hloupí. S tím se představíte v kavárnách. Zelda. Manželka. Zkusovatele. Je to naše hra, moje hra. A Áďa tam hraje Zeldu. A ještě dvě další holky tam hrajou Zeldu. Jana Štíplová a Andrea Litvanová. A ještě tam hraje Fitzgerald, Honza Krejčí a hudbu udělal Ondra Mikula a la 8Kid, protože je talentovaný, skvělej hudebník a zpívá tam ještě Věra Švarcová. Kdy a kde se představíte na kavárnách naživo? 8. října v krásných ztrátách. Co byste doporučili navštívit na kavárnách naživo? Já se těším na všechny divadla a na stand-up komedy se moc těším. Kurzy retoriky, to jsme si měli zajít. To bude na Pepu Popelku se těším, ten je... Jo, to bude úžasný, jo. O čem si myslíte, že je festival kavárny naživo? Když budete mít štěstí, tak potkáte Kubu Stejskala. Setkají se lidi, pijou a ještě se koukají na něco zajímavého, nebo... A mě to zdarma, to je taky fakt fajn. A taky Zelda tam prej bude. Je tam manželka Fitzgeralda právě. Napsal Gatsbyho. Chtěl bych se někoho pozdravit do televize? Já všechny pejsky. A všechny křečky, já mám fakt křečky. A holky, teď bychom potřebovali někoho pozvánku. To bylo by trošku hloupý nepřijít na kavárny naživo. Když to je celý říjen. A kdybyste byli hloupí, tak nás potom nezbalíte. To je pravda. Zeldu už nebudeme moc krát hrát, takže jste si měli pospíšit a 8. přijít.